Ale ty si mu prý říkal, ať ti během zápasu nechodí na oči. A že dluží ještě do klubový kasy, no. Kolik dluží? To bychom tady mohli možná vyřešit, ne? Jako mohl bys to říct. Jsi pokladník, jo? A za co dluží? Jako? No, protože... To je pokladní tajemství, to ne. Protože jsme ho prodali, tak jsme mu řekli, že když do Slávie, že jo, tak si dostal nasypáno, tak bys mohl něco přinést do kasy. Nakonec jsme to udělali, takže... že zaplatí večeři týmovou, to jsme nestihli. On s tím souhlasil. Ale mezi tím on už zase přišel na hostování ze Slávie, takže to už je zase zápisní za hostování. Takže když to tak shrnu, tak no, to je hodně, no. A to je kolik? Tak mě by zajímalo, co je hodně v příbramské kase. Jsi pod tlakem teď? Jsem, začínám se potit trošku. Jdeme tomu 10 000. A ví o tom, že jako já jsem mu to právě říkal už před zápasem. Je to třeba 10 000 korun? Je to víc, je to víc. Je to třeba 100 000 korun? Ne, to ne. To... A, jo. A kdo tam, ty jsi pokladník nebo? Bohužel jsem to zdědil. Jo, takhle. Ačkoliv... Tak jsi to sem přišel vyřídit. No. Takhle hezky přes noviny, no. Tak já bych řekl, kolik dluží, já bych to řekl na rovinu, ať jako se to ví, no. Jestli ta částka můžu si nadhodit teda něco, když už teda jsem se k tomu... Tak jsi pokladník, takže určitě. Třeba 17 tisíc, když měl dres 17 u nás, tak... Jo, jo. 17 tisíc dluží. Mm. Aha. A vy taky máte takovýhle taxi tam, že hráč někam odejde, protože ho prodají a on za to musí jako zaplatit? Ne, tohle je rarita. To já jsem měl kasu taky v Brně na starosti, ještě jsem hrával. A zavedl jsem třeba to, že když se ti narodí holka, tak musíš samozřejmě zaplatit do kasy. To chápu. Když ti narodí kluk, tak dostaneš. To je jenom takový... Jo, tak to nechám. Dobrý. Ale že bys odešel jakoby z klubu. Ale z klubu, když odcházíš, tohle je rarita. To si myslím, že jste jediný možná na světě. Ty. A on podle mě možná musí platit i v té Slávy, zase, že tam přišel, ne? Takže on pořád jenom platí. Demokraticky jsme mu to jako vnutili, že musí zaplatit za to, že jsme ho prodali. Přísnej pokladník, víš? Jakoby, kdyby jsme ho prodali, já nevím, do... Že se nechci nikoho dotknout. No běda. Do Brna. Ne, vole. Tak bychom po něm asi nic nechtěli. A kdyby šel do Juventusu, tak to by normálně... No, tak každému auto. By možná bylo těch 100 tisíc. No, tak. A je to i v kapele, Kamile, takovéhle věci? Jako... Ne? A když vezmu takové to slavné trio BSP, nic to tam ne. Baláš, Střihavka, Pavlíček, tak kdo tam jako držel třeba, nebo drží kasu? Ota. Ota, jo. Ota Baláš. Ota Baláš. To je pokladník. A takže jako ale na třetiny, je to férový tam, jo? Ne? Je. Tam je demokracie ze všem všudy, protože tím, že jsme tři... Není to přímá demokracie tam? No. Tím, že jsme tři, tak když dva přehlasují toho jednoho, tak je to prostě, tak se musí podvolit ten třetí. Mm-hmm. Boxeři to mají asi jinak. Ne, tam asi tam je ta přímá demokracie, ne? Tam my si to vyříkáváme. Často z očí do očí, ano, ale... My si většinou nedáváme prachy, my jak hodně hubneme, tak máme jako velký chutě. Si dáváte jídlo. Tak, jídlo a pití. Jo. Nosíte chlebíčky. A housky. To my taky všechno. Nějaký dortíčky a tohle. To máme taky, máme to hodně ve fotbale. A pak se radujeme po těch zápasech. Hodně žen. Ty se teď úplně zasní. No, zase. Já si pamatuju, že jsem hrával a to bylo hezký. Všechno. To neříkej. Ne, to v Bohemce například byl Vláďa Hryc, masér. A ten to měl jakoby strop doopravdy jako párečky a šunčičky a takovýhle věci, že to bylo ještě za trenéra Pavla Hovtycha, takže když se vyhrálo nebo měl někdo narozeniny, tak Vládík si vzal zástěru a hodil si čepicu na hlavu bohemáckou a už to tam v hrncích vařil. No. A teď tam jedou už pekáčky zase pod Martinem Haškem. Ne? Jo, to nevím, ale jedou. Tak aspoň udržou trošku tradici. No. A svíčková možná prý teďka. Jo, to je dobrý. To jsem nečekal takhle u toho. A co jede v Olomouci? No, co je na smetaně, je dobrý. Za vítězství máme tam palačinky. Palačinky máte? No, po zápase máme palačinky. Je to jako málo? No, tak spíš jako to sladký, tak člověk na to nemá moc chuť po zápase. No. A syrečky tam nejedou, jo? To když prohrajete. No, těch bylo hodně.